Ahoj, zdravím vás z kanálu Carvago, kde společně testujeme ojetiny. I dneska tady máme Mouku. Opla Mouku, auto z roku 2017, je to po faceliftu, má na je to 56 000 a i u něj budeme hledat plusy a mrkneme se, jestli má Mouka taky nějaký mouchy. Aby vám žádný test neunikl nikdy, tak dejte odběr a zmáčkněte i ten zvoneček. No, protože tady společně prostě vybíráme ojetiny a máme pro vás praktické informace, které vám potom pomůžou. Na webu carvago.com tuhletu Mouku seženete za 360 tisíc korun. Jako nový auto stál Opel v roce 2017 s touhle výbavou a s tímhle motorem 687 900 korun. To znamená, že za ty 4 roky mu padla cena skoro o 50%. U nás tenhle ten Opel není nijak oblíbený auto, přitom je to spolehlivý, bezproblémový auto, dalo by se říct rozumná volba. Opel Mouka se začal vyrábět v Maďarsku už v roce 2012, tohleto konkrétní auto už je po faceliftu, to poznáte úplně jednoduše, že má krásný světlomety, už nejsou takový jako vypoulený a hlavně tady není takový plast, který vypadal jako linka, jako když si emo puberťák řasenkou právě dělá takovou tu ozdobičku, jo. A má samozřejmě taky jiný nárazník a jiný mlhovky. Ještě než si představíme interiér, já vám chci ukázat jednu důležitou věc. Proč si třeba tohle auto kupují starší řidiče a řidičky? No úplně jednoduše, protože se do toho auta velice příjemně nastupuje. Dívejte. Žádný ohýbání, žádný bolení zad. Jo, bábičko, že to je dobrý. Vidíte ten blažený úsměv a výraz? Ano, tím jsem vám naznačil, že tady je místa opravdu dost, že to je pro mě příjemný překvapení. Bál jsem se, že tady budu zmačkaný, stísněný, že se zapřu hlavou o strop, to měřím 176 cm, furt je tam spousta místa, na kolena taky místa dost, ty sedačky jsou ještě vykrojený, nebo ty opěradla přední, je tady prostor i na kapsu, jako za mě fakt super. No. Na délku měří Mouka 4,27 metrů, na výšku 1,66 a rozvor náprav činí 2,55 metrů. Mimochodem, taky se vám zdá, že to auto někdo skřípnul do svěráku nebo že ho vypral na 90, tak jako svrknutý a do výšky. V základu má Opel Mouka velikost kufru 356 litrů při sklopených zadních sedačkách 1372 litrů. Tak. Krásně jednoduše sklopíme. Osobně bych hledal Mouku, která má tady v nárazníku integrovaný držák jízdního kola. To bylo v příplatku u nového auta za 21 000 korun. Sice vám to samozřejmě ten mechanismus sežere prostor pod podlahou, ale prostě je to super věc podle mě. A teď zní otázka, kolik se sem ještě vejde litrů, nebo řekněme něčeho. Že to podle mě nikdy nikdo nezměřil, my se na to podíváme. Tak, jdeme na to. 5, 10, 15, 25, jo. Jo. 55 kilo mouky, dobrý, sušný, dobře mouka. Interiér krásný, jednoduchý, přehledný. A tohle už je auto po faceliftu, což je vidět díky tomu, že ten displej už tady netrčí nad palubkou, ale je pěkně integrovaný do palubky. A už tady není ta změť všech těch ovládacích analogových tlačítek, což možná pro starší řidiče je lepší, ale nevím, tenhle displej je příjemný, rychlej, jednoduše ovladatelný na dotyk. Určitě bych hledal auto s winter paketem, aby ten volant, který je ideální do ruky, skvěle padnoucí, měl prostě výhřev, stejně tak jako výhřev sedadel. Jo, to tady zrovna v tomhle autě není, ale nevadí. Co se týká volantu, vidíte, že je multifunkční, kaplička úplně jednoduchá, rychloměr, otáčkoměr, uprostřed prostě displej, který ovládám tady na páčce blinkrů. Co se týká displeje, no tak, jak vidíte, navigace tady není. Zase možná bych hledal i auto, který mělo prostě v příplatku tu navigaci a ten navigační systém, ale když ne, no tak nic, tak se budete muset spokojit s tím, že je tady třeba zrcadlení, jo, telefonu, že prostě si můžete zazrcadlit v podstatě plochu a využít navigaci ze svého telefonu. Je tady taky systém OnStar. Ano, což byl takový systém, který prostě měl Opel
na podporu a pomoc řidičům, že jste si díky tomu systému mohli třeba zavolat o pomoc, když byla nějaká porucha, nebo jste si mohli poslat, řekněme, nějaký bod do místa, kam chcete jet a tak dál. V tuhle chvilku již není podporován. Děkuji. Naschledanou. Já bych řekl spíš s Bohem. Co teda ale opravdu musím zmínit a pochválit, je super výkonná klimatizace. Jo, to tady mám na nejnižší stupeň vrtule tady a opravdu to příjemně chladí. Jo, to když to dám takhle na maximum, tak to je hukot. To bych tady za chvilinku klepal kosu. Fakt super. Pokud budete hledat Opel Mokka, tak ideálně s výbavou Innovation, což je druhá nejvyšší výbava. Vidíte sami, že tomu autu prakticky nechybí nic podstatného. Co mě teda překvapuje, že tady nejsou ty ergonomické zdravotní sedačky, které mají dokonce nějaký certifikát a punc o tom, že jsou fakt jako zdravotní. A protože v základu této výbavy by měly být, a nemyslím si, že to je ona, respektive u řidiče by měla být v základu, za příplatek 13,5 tisíc u nového auta byla i pro spolujezdce, ale tady prostě podle mě nejsou. Takže jediný, co můžu na této sedačce ocenit, je loketní opěrka, pod kterou je ještě takhle pěkně přihrádka na telefon a na klíče. Když jsme u té středové konzoly, jsou tady dva držáky na nápoje, vidíte automatickou převodovku, ještě přední je takhle kapsička, vstup na USBčko, 12V zásuvka nebo řekněme zapalovač. No a nad tím ovládání ventilace a klimatizace, dokonce je tady na asistent na sjíždění kopců, kteří sjíždění z nich prů. No a hele, důležitý tlačítko, vypínač start-stop systému, pěkně na očích. Možná ještě jedno doporučení, pokud budete hledat Mokku, tak zkuste najít s paketem Premium, který obsahoval nejenom LED světlomety, ale taky couvací kameru, která tady právě není. Já bych to třeba u svého auta chtěl. Nejčastěji najdete pod kapotou Opla Mokky tuhletu benzínovou 1.4 v turbu, má výkon 112 kW, je to auto s pohonem 4x4 a je to v automatu. Dál tam může být slabší 1.4 o výkonu 103 kW, dokonce i s pohonem LPG, pak ještě slabší 1.4, ta má 88 kW a pak ještě slabší motor, ten má dokonce 85 kW, ovšem to je atmosférická 1.6, která už potom v roce 2017 v nabídce nebyla. Kvůli nesplnění emisních limitů. Tak. Naftový Mokky měly pod kapotou rachtavou 1.7, která už v roce 2017 v nabídce nebyla, takže to bylo ještě jednodušší, co se týká výběru. Buď 1.6 s výkonem 81 nebo 100 kW. Motory měly označení CDTI. Teď něco k servisu. Jak jsem říkal, nejčastěji se setkáte v Mokce s 1.4 v turbu. Je to relativně spolehlivý motor, který by vás neměl ničím nemile překvapit. Jediná věc, která se odproučí do věčných lovišť už relativně brzo, třeba už po nájezdu 30 000 km, je zapalovací modul. Ten díl vyjde asi na 10 000 korun. Jinak servis by se, respektive výměna oleje, by se u tohohle auta měla dělat po 30 tisících nebo po jednom roce, nebo až když si řekne přímo auto, protože Opel Mokka má čidlo na kvalitu oleje. Zjišťoval jsem ceny v servisu, jestli se nepletu, 1160 Kč hodina práce v autorizovaném servisu na Opel Mokka. Když budete měnit olej, vyjde vás to zhruba na 8 000 Kč, ale máte v tom samozřejmě olej, filtry plus kontrolu podvozku a tak dál, jako ten servis je celkem obsáhlej, což je v pořádku. V neautorizovaném servisu by vás takováhle výměna oleje vyšla na 5 000. Jinak mám teda pro Opli velkou slabost, protože to bylo první západní auto, ve kterém jsem seděl. Opel Rekord. Rekord, červený rekord. V roce 85 to mi bylo 5 let. Co mě teda ovšem velice nemile překvapilo u tohle auta je spotřeba. 1.4 benzín v turbu mi ukazuje průměrnou spotřebu 8,3 a trošku to auto podezřívám, že to je ještě horší, protože hele, já jako teď jedu druhý den třeba s tím jezdím. Ale jsem tankoval za jeho 1200 už. Tvej, takhle netankuju ani do Cayennu, chápeš? Prostě to mi přijde mi to hrozný, jako.
Nevím, no, to se mi teda fakt jako nelíbí. Ne, jako tohle je pro mě naprosto zásadní mínus. Třeba to jde za míň, jo, třeba na to moc šlapu, ale tyhle ty motory chtějí, aby byly trošku vytáčený, jo, abyste je nepodtáčeli. No, ale prostě 8.3, nevím, nebaví mě to. Co teda opravdu nemůžu pochválit, je režim manuální převodovky. Pokud já totiž zařadím, a občas se mi stává, že jo, automaticky zařadíte a už nejsem v pozici D, ale M jako manuál, jo, kdy když se rozjedu, tak samozřejmě to auto za chvilku vyletí do otáček, když se nic neděje, hele. To je úplně debilní. Takže musím zpátky na Dčko. A nebo teda, kdybych chtěl manuálně řadit, tak budíš, dobře. Zařadím na M a teď mám možnost řadit přímo na řadící páce na tom voliči, je tady plus a minus, takže teď bych jako řadil takhle. Jo, podřadím na trojku. Ježišmarja. Houby na dvojku, dobře. Ze čtyřky by tam skočila manuální dvojka, dobře, výborný. Jo, a takhle bych řadil, v takový jako divný poloze a naprosto nepřirozeně, no já nevím, no. Nepřijde mi to úplně jako, nevím, takový zvláštní. Asi je to jenom o zvyku. Asi si moc vymýšlím. Nevím, to mi přijde jako divný prostě. Spíš je blbý, že se mi stane, že opravdu, když zařadím, tak rovnou do toho MK, do toho manuálu. To je takový prapodivný. Nějak dobrý. Teď si schválně položte otázku. Chtěli byste tohle auto jako čtyřkolku? Já třeba jo, protože nikdy nevíte, kdy se vám to bude hodit, kdy vyrazíte mimo prostě asfalt, na polňačku, na chalupu ke známým nebo k vodě. Hele, je zajímavý, že právě Mokka ve čtyřkolce má daleko lepší jízdní vlastnosti, nemyslím tím v terénu, ale díky tomu, že to pohonné ústrojí je vlastně těžší, tak je tím pádem těžší i ta zadní náprava a to auto tolik neposkakuje, jako když je to jenom dvoukolka. Bylo mi řečeno od odborníků, který prostě tohleto auto znají. Zajímavý postřeh. Jinak co se týče podvozkových dílů, tam jsem zjišťoval, že v podstatě taky není nic, co by se nějak jako často sypalo, co byste museli často měnit, snad jenom tyčky stabilizátorů, ale to je taková běžná věc. Neřeknu vám, kdy, jo, kdy můžou odejít, ale prostě je to díl za 1300, to znamená, není to nic, z čeho byste měli jako brečet a hrozit se, když pojedete do servisu na výměnu. Ale brzdy jsou drahý jak svině. Vydrží nájezd zhruba 60 000 km. Sada destiček napředek stojí 3,5 tisíce, ale kotouč, pokud to kupujete v originálu, jeden vyjde na 4,5 tisíc. Chápete to? Naprosto bezproblémová je jak manuální, tak i automatická převodovka. Jediná věc, pokud byste s automatem, respektive s Oplem Mokka v automatu, chtěli třeba tahat, nevím, loďku do Chorvatska nebo prostě karavan, tak se doporučuje propláchnout, ne jenom vyměnit olej v převodovce, ale propláchnout tu převodovku po ujetí 30 000 km. To je opravdu důležitý, abyste zaručili, že ta převodovka opravdu bude mít dlouhou životnost bez problému. Tradičně to teď na vás, napište mi do komentáře pod tohleto video, jestli vás Mokka baví, nebo jestli byste si vybrali z přehršle konkurentů. To máte Jeep Renegade, Fiat 500X, Toyota, Mazda CX-2, záměrně říkám Toyota, protože si nepamatuju všechny ty názvy, Nissan Juke a tak dál, nebo třeba Skoda Yeti, no. To mě zajímá. Pište, sdílejte tohleto video, posílejte dál a těšte se, že se zase projedeme nebo projdeme na závěr kolem něčeho pěkného. Já jdu záměrně pěšky, abych vás neoblivňoval. Je krásně, viď? Ahoj. Cestička k domovu známě se vine, hezčí je krásnější než všechny jiné. A pozor. A příroda, ta regeneruje. Jako filtr pevných částic.